Jak na životopis a motivační dopis. Dobrý den, moje jméno je Petra Drahňovská a velmi ráda vás v krátké prezentaci provedu tímto tématem, tak abyste při hledání práce uspěli. Pojďme se nejdřív podívat na účel životopisu, neboli CV, neboli CVčka. Text musí zaujmout čtenáře. To je velmi důležité, protože si musíme vždycky uvědomit, kdo je na druhé straně, kdo bude ten životopis číst. To je ten, kdo nabírá. Musíte ujistit čtenáře, že životopis je opravdu odpovědí na ten jejich inzerát. To znamená, není to náhodně odesíláno komukoliv. Text otevírá dveře, takzvaně, na ten pohovor. To znamená, na tom pohovoru se pak bude validovat, co v životopisu máte. Nejčastější chyby v životopise. Pojďme se na ně podívat. Posílání nevhodných formátů je určitě jedna z klasických chyb. Co jsou nevhodné formáty? Je to například wordovský dokument, doc, nebo nějaké typy obrázků, png, jpg. Dále. Jsou to hrubky a gramatické chyby. Chybí vám korektura rodilého mluvčího, to je velmi důležité. Může to být také nesformátovaný text. Co si pod tím představit? Je to nějaká nepřehledná struktura, špatné zarovnání toho textu. Toto všecko snižuje čitelnost. Může to být také příliš krátký, a nebo příliš dlouhý popis. Dále to může být nestruktura, to znamená více než dvě strany a velmi dlouhé odstavce. Další schyb je příliš soukromých informací. Určitě do životopisu neuvádějte nic o vaši soukromé situaci, o dětech, o věku. Jedna z chyb, která se objevuje, může být také něco, co vás na první pohled nenapadne, a jsou to používané zkratky. Může to být něco, co vy sami považujete za naprosto běžnou zkratku, která je běžná ve, vaší, ve vašem okolí, u vašeho bývalého zaměstnavatele nebo ve vaší původní zemi, ale zde může být interpretována špatně a nebo ji nikdo nemusí rozumět. Dále... Další schyb je, že čtenář si myslíme, že často si nějaké informace domyslí, takzvaně čte mezi řádky, ale to se neděje. A poslední schyb je očekávání, že většinu důležitého stačí vysvětlit až na pohovoru. Pojďme se teďka tedy podívat na doporučení, jak na to. My už víme chyby, ale jak tedy pojmout to zpracování tak, aby ten životopis vám skvěle sloužil. Bod číslo jedna. Pošlete soubor vždycky jako PDF. Proč? Protože zůstane čitelný a cokoliv co máte vloženo, ať je to text nebo nějaký uh, speciální fond, nebo třeba vložená fotka, grafika, nějaká jakákoliv úprava tohoto typu, zůstane nepozměněná. Dále uh, si určitě zajistěte, aby váš životopis prošel rodilý mluvčí. Uh, je důležité, aby ta gramatika, ale i stylistika byly perfektní, aby právě třeba nedošlo k nějaké mylné interpretaci právě z toho důvodu, že jste něco přiložili ne zcela přesně. Struktura. Určitě doporučuji spíše používání odrážek než dlouhých odstavců. Je to přehlednější, rychleji se to čte. Obvyklá délka životopisu bývá jedna až dvě stránky. Pokud vám to vyjde na stránku a půl, je to také v pořádku. Určitě je potřeba být konkrétní, to znamená zaměřit se na jasné popisky s odpovědností, s příklady. A to zejména v sekci pracovní náplň. Poslední z bodů je uh, určitě, že můžete doplnit nad rámec základních informací i nějaké nadstandardní, uh, nějaké nadstandardní informace a data, například. O vaší odborné a publikační činnosti, o případně vašich odborných stážích a může to být také nějaká účast na vašich odborných konferencích. Pojďme se podívat ještě na určitá specifika, která se mohou týkat přímo vás. U kontaktních údajů, které jsou vždycky v úvodu životopisu, to je telefon, e-mail, nejklasičtější, je užitečné. Ve vašem případě doplnit například informace o vašem statutu cizince v České republice a o vaší pozici na trhu práce. Co se tím konkrétně myslí? Je to například typ pracovních výz a případně také třeba získané občanství u nás v České republice. Hlavní důraz v životopisu musí být určitě na popis praxe a na oblast atestací. Dále je vhodné dobře popsat. Dvě další oblasti. Formální vzdělání to je určitě škola, váš obor a konkrétní specializace. A specificky, samozřejmě, také téma nostrifikace. A ta druhá oblast to je další vzdělání nebo další vzdělávání jsou to různé odborné kurzy, odborné workshopy a tak dále. Poslední dva bodíky. Určitě se zamyslete i nad doplněním informací k případné odborné způsobilosti podle zákona, to je určitě důležité, a případně dále o zdravotní a trestní bezúhonosti. Na dalším náhledu, vizualizaci, najdete nějakou jakousi doporučenou strukturu životopisu, nicméně neberte to jako dogma. Jsou to sekce, které se takto obvykle skládají do životopisu zhruba i v tomto pořadí, ale pokud někde uděláte nějaký přesun, samozřejmě možné to je. Pojďme se podívat na jednotlivé sekce, u kterých si vypíchneme vždy ty důležité informace, na které je třeba myslet při zpracování. Jak je pořadí na vizuálu, který aktuálně vidíte, tak od zhora dolů se zhruba řadí ty sekce z toho důvodu, jak jsou důležité. To znamená, nahoře máme nejdůležitější informace, jak se stupujeme dolů, tak jsou tam ty informace méně důležité, sekundární. Vstupní informace. Určitě už bylo řečeno, že by tam měl být e-mail a mobil jako hlavní kontaktní údaje, samozřejmě vaše jméno s případným titulem. Volitelná je fotografie a případně odkaz na vaše online odborné profily. Může být. Sekce schnutí se v poslední době objevuje čím dál časí v životopisech. Je to nějaký odstavec nebo několik odrážek, kde vkládáte to nejdůležitější, čeho by si měli lidé ve vašem životopisu stoprocentně všimnout. Dám vám některé příklady, co to může obsahovat. Může to být jejich kombinace nebo třeba jeden z těch prvků, který si vyberete. První, profesní cíl nebo vize. Druhá varianta, opět kterou můžete i doplnit zároveň. Ty nejdůležitější kompetence, tvrdé, to jsou oborové kompetence, a měkké, to jsou často nějaké osobnostní charakteristiky. Dále toho mohou být nějaká čísla a data, například počet let praxe v určité odbornosti. Hlavní jádro životopisu je pracovní praxe, to je další sekce. Ta musí obsahovat roky od do, kdy jste působili na jaké pozici a u jakého zaměstnavatele. Případně asi bude vhodné doplnit i v jaké konkrétní zemi. A rozhodně, co musí být obsaženo, je popis s odpovědností. Je důležité si uvědomit, že pokud se pozice u jednoho zaměstnavatele jmenuje stejně jako u druhého, nemusí to znamenat na 100% stejný překryv s odpovědností, které jste měli na starost. Dále tady máme sekci vzdělání. Ta má dvě kategorie, můžeme ji rozčlenit na dvě části. Základem je určitě formální vzdělání, střední škola, univerzita, atestace. A pak to je další vzdělání, další vzdělávání, a to jsou již zmiňované odborné kurzy, workshopy, konference. Co může být ještě doplněno, tak je určitá kompetenční část. Je to zejména asi i ve vašem případě nutnost zdůraznit vaše jazykové dovednosti v jakých jazycích jste schopni fungovat v profesním prostředí, mohou to být případně jakékoliv další technické kompetence a další možné informace, třeba již zmiňovaná publikační činnost. Pojďme se podívat na závěrečné téma této části, a to je téma, jak zpracovat motivační dopis. Je to soubor, který je obvyklé posílat společně s životopisem také ve formátu PDF. Ale musíme počítat s tím, že ne vždy ho všichni v náboru čtou. To ale neznamená, že na něj rezignujeme a nedoložíme ho. Jaká je obvyklá délka motivačního dopisu? Buďte poměrně struční. Maximum je polovina A4, polovina stránky. Obvyklá délka je čtvrtina až jedna třetina. Obsahuje tři hlavní části. Začátek je jednoduchý. Je to pozdrav a píšeme, na jakou, na jakou pozici reagujeme a u jakého zaměstnavatele. Případně, kde jste inzerát viděli, zda třeba na stránkách kraje nebo na stránkách Konkrétní nemocnice a tak dále. Druhá část zhruba jedna až tři věty, informace, proč vás daný zaměstnavatel zaujal. Tady v této větě, v této části ukazujete. Zda jste si aspoň trošičku přečetli nějaké základní informace o instituci, kam se hlásíte. A závěrečná část, opět jedna až tři věty maximálně, je to informace o vašich kompetencích a o vaší praxi, v jakém případě vlastně pokud přijme zaměstnavatel vás, vy budete přínosem pro ten tým. Nemusíte tam kopírovat všechno z životopisu, opravdu stačí vytáhnout to nejdůležitější. A to je v tuto chvíli vše. Já věřím, že základní informace jak o životopise, tak o motivačním dopisu vám poslouží k tomu, abyste si vaše dokumenty mohli optimálně aktualizovat a zpracovat tak, aby vám sloužili na českém trhu práce. Přeji hodně štěstí při hledání.